Nazdar lidi, zdraví vás Sargy a dneska jsme tady po dlouhé době u Sargy dobrodružství s našima módama, vlastně z Technic Launcheru, a dneska jsme tady u Tekitu, což je vlastně něco podobného Techniku, ale není to Technic. Vlastně je tam plno jiných vylepšení a nebudeme to nějak rozebírat a jdeme rovnou na to, takže si vytvoříme nějaký svět. Já teda, pokud uslyšíte nějakou ozvěnu, tak se vám předem omlouvám, ale sluchátka jsem si nenasadil, tak doufám, že to nebude nějak na škodu. Zvuky stejně většinou vypínám, znáte mě, já moc na ty zvuky nejsem, spíš když uslyšíte uklidňující tón mého hlasu. Takže, jak bych to pojmenoval? Třeba Tekit. To je musel mě psát. Tekit. Ano. Vytvořit svět. A už se nám to generuje. Zažijete brutální lagy? Ano, buduji terén jistě. Dobrá tedy. Tak to by bylo. Dobře. Mám to stopet, enable. Jasný. Tak to nevím, co je. Dobře. Takže jak můžete vidět, ano, tohle nejsou cheaty, vidíte, nemůžu přetahovat. Vidím jenom, z čeho to můžu dělat. Což je dobře. Jako vlastně náš Technic Pack, který jsme jeli sice trošičku jinak tak, že úplný základ Minecraftu, sice nechtěl jsem se objet ve sněžném biomu, ale co se dá dělat, dneska už je to tak. Jinak máme tady už, kolikátýho je 3. září, vlastně pondělí, začíná škola, dneska teda já jsem, jak jste mohli slyšet možná, víte o mém reparátu, že jsem ho neudělal, ale to nebudeme příliš hrotit. Já myslím, že to bylo stejně chyba učitele, ale to nebudeme řešit. Takže dneska nás tady prostě bude čekat něco a nebudeme řešit žádnou školu, nic. Jinak, abyste věděli, pro ty, co se o to nějak zajímaví, jsem zpátky ve druháku, na neštěstí, s jinou učitelkou na matiku, takže už bych tentokrát měl něco zvládnout. No, ale to není důležité. Jinak určitě jste si povšimli, že klesla rapidně nějaký dávání tam videí. Naposledy tady bylo dáno video, které jsme natáčeli. Kdy to bylo? Ano, sobota. A to já jsem byl trošičku v dobré náladě, jak se říká. No, to jste si mohli povšimnout. Já jsem tam trošičku... uklouzli dobrá slovíčka. Ale tak to se občas stane, víte, jak řeknete zprostý slovo a už je ta bardelenku. Jo, to jsem neměl říkat, no tak to je jedno. Tak ale při tomto natáčení jsme s plecím natočili první díl něčeho, co jsem chtěl už dělat delší doba, to stavět baráčky. Vlastně stavět různý typy baráčků, když já vím, že na to je třeba expert Hitman, s kterým bych teda rád natočil nějakou stavbu baráčku. Já jsem byl na tom serveru, který jsme vám vlastně doporučovali, jakož to vyplného 8, tak tam postavil krásnou vilu. Já vám ji někdy teda natočím a ukážu, mám tam svůj vlastní pokoj. Opravdu pěkná vila, povedla se mu, on opravdu ví, co má stavět ten kluk. Jinak teda, opravdu teda umí. No a... to je tak asi všechno, takže jdeme těžit a získávat suroviny a stavět barák. Dneska najdeme nějaký, teda spavili jsme se hned vedle vulkánu. Doufám, že hezky ježišmar, jak se to jmenuje, jo, race minimap, ten se mi hodí. No, tohle bych mohl použít na černý bloky. Je, a už tady máme lagy, jak se načítá svět. Když teda můžu říct, někteří, jak jsem slyšel, tak nechtěli, abych skončil s tím Hexlashminem. Ale já vám to řeknu takhle, co bych tam jinýho dělal už. Když se na to podíváte, tak tam už nic jinýho nebylo. Hele, gumovník. Tam už fakt nic jinýho nebylo. Ježmaria. Když jsem tam byl, já jsem tam fakt celou tu dobu... jsem se snažil, ještě potom, co jste mi napsali, neskonči, ne, ještě dál, tak jsem se snažil nějakým způsobem, ale za prvé, nebylo opravdu nic, co bych tam dalšího dělal, všechno, co tam bylo, tak jsme vyzkoušeli. To je za prvé. Za druhé,
Mě už to nějak moc nebavilo. Opravdu to už bylo takový o ničem. Já vím, že tyhle věci jako... To bych neměl říkat, ale guma. To bych neměl říkat, že jakože nebaví mě to, abych měl natáčet, že držet hubu a natáčet, jak se říká, ale opravdu nebavilo mě to. To bylo hrozný, prostě jako na začátku bláho, RPGčko ve stylu Minecraftu, jo, to jsem si řekl, to je něco pro Sargiho, ne, opravdu prošel jsem si tím, šel jsem opravdu ještě dál, já nevím, jestli se mi ty savey, nikdy vám to určitě ještě ukážu, ale opravdu šel jsem fakt daleko, dostal jsem se na 21. level, a opravdu žádný nějaký bonusový schopnost, něco, co jsem čekal, protože že by mohlo padnout, nebo hledal jsem i věci na nějaký ostrý, nic. To bylo prostě špatný. Tak prostě no, neřekl jsem si, že to nestačí, že to fakt nejde. A tady budeme dneska, to bude takovej, a uděláme další díleček. Já mám času. Je hezky 8 hodin večer, zítra tam ve škole mám být až půl deváté. To ne, ale bude to štreka, to vám povím, to je... No, víte, kde bydlím, určitě jakože Praha to víte, ale to je Hostivař, tyjo, ta škola, to je hrozná dálka pro mě. Já hodinu učí autobusem. Ne, no, spíš tak 45 minut, ale to je pořád dost. No, tak se nebudeme bavit o škole, nebudeme tady kazit vám náladu nějakou školu, protože vy jste určitě přišli a hned Ježíšmarja, škola, pane bože, a přišli jste a učitelka vám řekla, nebojte se, hnedka v pátek píšeme písemku, abyste si zopákli, víte. To určitě tuším, že vám takhle udělala, protože já jsem taky na základku chodil, nebo na, no, na základku jsem chodil, vím co to umí a na střední to tak sice není, ale znám ty učitelky, znám ty bestie, takže jinak počkat, nejde se na, nefunguje tady nějaký ten fist něco, že by jsem si chargenul zbraň, znáte to, je to na těch serverech, že prostě pravým si načargujete třeba pickaxe a přijdete a vytěžíte 5 kamenů, že jo. Uvede vám to, kolik byste vytěžil z těch kamenů. No vidíte, já nemám pickaxe. To je to moje vykecávání věčný Sargiho. To je hrozný. Jinak co bych ještě řekl? No, nastala tu taková potíž a to, nechci to rozmazávat nějakým způsobem, ale určitě teď nečekejte video od Nesquika. A to z jednoho důvodu, a to, že se nám vyjádřil, že ho to nebaví. Už ho to vážně nebaví. Já tomu klukovi dám, ono to spíš bude o tom, že on opravdu teďka začala škola, on je takový, víte co, to nikdo nemá rád, prostě když začne škola a takhle. Takže já to docela chápu a myslím si, že on se z toho nějak dostane. No, a jinak od Semplexe teď videa určitě nečekejte, protože to nebudu rozmazávat. Tam taky něco jako haprovalo, takže nebudu to radši nějak řešit. A my se budeme věnovat našemu. Ale ovečko. Nazdárek. Já tě zabiju, ty bestie. Tak. Já to jsem teďka odbočil. Vidíte, že já mám docela dobrou náladu na to, že jsem zase ve druháku. Jo, zase o škole. No tak to je jedno. Vidíte sami, že já mám docela dobrou náladu. A to je jen to, že... Nevím, prostě mě to chytlo nějak, ta dobrá nálada. To víte, já na školu nikdy, jakože bych si řekl, ne, tyjo, škola to je hnus, ale... Prostě bavila mě škola, vždycky mě bavila. Protože tam prostě, hlavně střední, že jo, když se dozvídáte úplně nové věci a takové ty věci, no to prostě i pro mě, že jo, jsem takový vědecko-fantastický člověk. Tak a doufám, že to bude fungovat, co si myslím. To, že když dám takhle a takhle, jo, zbavil jsem se toho černého dřeva. Víš, to je rasistický černý dřevo, já jsem se zbavil černého dřeva. Pane bože. A máme tady důl, takže že bychom v této krajině, v této pusté krajině, založili naši osadu? Ovšem, je to tady takové vyzývající, plno stromů. Blízko máme, já teď nevím, jak se zapíná ta mapka.
to je jedno. Blízko máme někde určitě ten vulkán, takže... A voda, ale skvědi! A tamhle je gumovník. To vidím na můj nový dům. Tak dobrá, jdem na to. Najíme se teda jabka. A už musím jít břicha bol, jak hovado. Tak to ne, no. A to už musí fakt jako bolet břicho z toho žrát pořád ty jabka. Mám asi dát jednu houbičku tady mám. A kdyby jsi sežral, to bych jsem bral, ale... On se bojí, že se mnou tráví. Tak. Rozdáme tady. Je to ne. Rozdáme tady na naše cukrové třtiny. Ježišmarja, potřebuji se. Já se omlouvám. Já se omlouvám, že jsem se musel neprodleně napít. Jinak byste poznali vyschlého Zargio. A to je špatný. Tak a za chvilku je noc. Oh shit. To ne. Všechno naházíme sem. A rychle toho počkat. Takhle. Ano. Jo, vezmu si tady to. To využiji na něco důležitého a to, že si tady rozkoupu pár stromů rychle ještě. Aby jsem to zneužil tu sekeru, aby už konečně nepře... A takhle přesně, aby přestala fungovat. Tak. Tenhle strom taky rozkopu. No, asi udělám nějaký jenom... malej baráček. Jo, ale vlastně teoreticky hraju to na normál. Zvuky mám na 14%, doufám, že je teda uslyšíte. A když tak já teda příště si nasadím sluchátka. Já, jak já řekl pravdu, tak ty sluchátka sice já mám... mohl bych dát... Já dám do popisku videa moje sluchátka, ať se uvidíte, co má nosím. Ale musím vás předem upozornit, já jsem fanoušek StarCraftu, velký fanoušek StarCraftu. Vlastně velký fanoušek Blizzardu kompletního. A lagy, vypadá to, že spavnou monstra a jdou na Sargiho. To je špatný. Sargi musí utíct. Nebo někam se schovat. Takže bych se schoval do stromu. Ne, neschovávej se do stromu. Tak a my to tady zastavíme. Rychlostí zvuku uděláme barák v Hammer stylu. Ale potřeba na to lopatu. Uděláme si jednu romskou lopatu. Nechci urážet romské spoluobčany, ale to je pravá romská lopata. Vidíte, a už není romská. Tak, protože už pracovala. Tak, a to nebylo nic rezidického, nebojte. To jsem jim poukazoval, že... Ne, nic jsem poukazoval, neřešte to. Tak, jdeme na to. A tady se zastavíme. Už aby chyběla ještě stěna. Můj profi baráček, typu... Postav to rychle. Postav to rychle, nebo uteč. A tady si to trošičku odvodníme, ať... Máme jak vylíst, to nevypadá hrubě. Tak. A rychle. A toho jsem mohl udělat tady udělám okýnko. Ať vidím do naší vodní zahrady. Takže jak můžete slyšet, mám zase konečně nějakou dobrou náladičku. Tak doufám, že mi to vydrží. I když teda to, co jsem slyšel, že to přestalo bavit. Neskliká, tak opravdu mě to docela jako rozesmutnilo jsem se, protože jako ne, že bych to začal natáčet kvůli němu, a třeba Plecka, ten byl opravdu smutný z toho, protože on to začal natáčet pořádně kvůli němu a tohle říct jo, do očí je takový špatný. Ale já myslím, že to kluka popadla jenom nějaký nějaký chlapský měsíčky, doufám, že to za chvilku přejde. A bude to. On jinak není jinak nějaký takovýhle určitě. Jako já nebudu říkat, že ho 100% znám, že jo. Člověka neznáte úplně nikdy. A to je rada ze života. Bacha na to. To je hustý. Sám postavil, chtěl jsem tam postavit tady to a odkopal jsem to. Víte, já vždycky tak zakecám, protože jsem ukecaný. A vykopeme. Tady to, tohle vykopeme tady,
Rychle do vaře, no a to není crafting table. Takhle. Jinak teda co nás čeká, co jinak jako je... to jsem nechtěl. Ups. Co jinak nás čeká v Tekitu? Čeho chci tady dosáhnout? Teoreticky. Tak bych tady chtěl teoreticky dosáhnout nějakého stabilního energetického zdroje. Což zřejmě budeme se řídit... Já teda osobně jsem spíš na tu geotermální elektrárnu, která pracuje s lávou. Takže mě nevadí si zajít pro, když uděláte scínu, takový ty nádobky, tak mě nevadí zajít si s dvouma stakama 64 nádobek do pekla, nabrat lávu a přijít zpátky, že jo, to pro mě prostě, to mě vůbec nevadí. A taky ta geotermální elektrárna, když chce, tak nabíjí hodně dobře. A my to uděláme takhle. Jo, udělám takovou... Ne, to vypadá blbě. Takhle, no, já se zajímám o krásu, ty, že potřebuju rychle dorčky. Jeje. Jak zažívám, určitě teď jste pocítili ten obrovský lag, co jsem tady měl. A to, že ze mě přicházejí monstra. No, oni tady nikde nejsou. Jako teda mám zaplý normál, ale myslím si, že oni, no asi to, no to je jedno. Slyším zvuk. Slyším. Zombíka určitě. Ledažeby. Co to dělá tady? Jo, vlastně to je takhle. No, ten baráček je takovej útulně pěkný, takový malinký. Že bych to nechal takhle, ten baráček, vlastně takovou, já ho potom přestavím, že udělám brikovej a udělám ho takhle. A udělám si tady takový základní ty, že jo, čekaj, se to ukopnu. A udělám nějaký ty základní, že jo. Prostě úplně základní baráček, základní potřeby, truhla jedna, na který budu dávat věci, co jsem na, co prostě tady mám. Něco tady, to nějaká pec a to bude zástěrka. Tady otevřu tajný vchod a slezu do laboratoře zkázy. Já jsem šílenec, já vím. Tak a teď si vezmeme to, co máme tady. Já ještě potřebuji aspoň dvě ty uhlí. Opravdu ty lagy mě docela žerou, to musím přijít na to, to bude chtít snížit ton, jasný. Rychlá máme, maximální FPS, distance, fog, fast, počkat, co to je fog, fast, no fog, fastest, dáme off, třeba mě to, helme se, už to jede jak má, jak hodinky to šlape, ale obráceně, tak, a máme tady torčky. Zasadíme jednu sem. A jednu sem. Tak, a torčky máme, všechno máme. Nemůžu spálit krumpáč. Prosím pěkně, já chci spálit krumpáč. Proč nemůžu spálit krumpáč? Tak nic, no. Tak to schováme sem. Třeba jednou si na to, jednou otevřu tu truhlu, podívám se na ten starý dřevěný krumpáč, řeknu si. Ha, no jo, to když jsem byl mladý, tak jsem těžil s krumpáčem dřevěným. A tady to, jinak teda doufám, že díl bude uploadnut zítra, tedy v úterý. A doufám, protože nevíte nikdy jistě, jak to bude vypadat, že jo. Protože to, já jsem teďka začal pracovat s Camtasia 8. Ona má, mi se zdá, že tam je lepší kvalita, i když mě teda všichni přesvědčují, že není, že to je úplně to samý. Ale za to můžu říct, že ty videa se mi vyrendrujou. Opravdu nezaseknou se mi někde tamhle v prčicích, ale prostě se mi opravdu vyrendruje video. Ne jakože musím renderovat 4x, 5x a nejsem si jistý, že to někdy se vyrendruje. To se mi opravdu líbí. Tak ale co bychom mohli teda udělat něco technického? Já tady plno věcí, ale bude se stávat, že já budu muset někdy opravdu resetovat hru. Protože většina těch věcí některých se mi třeba vůbec nenačtou. Ale to bude podle mě přetížeností toho techniku. Píš přetížeností toho Tekitu, protože ten Tekit, jak jsem slyšel, tak je hodně využívaný. Takže... A já se mezi tím teda napiju, co to tady prohledávám. Se omlouvám znovu. A...
Bombání na malo voďka. Tady někde budou ty. Tady mi to přijde divný. Vidíte sami, že jsou takový typ. A tady to je všechno, co jsem hledal. Starý dobrý, to jsou ty technické věty, co já potřebuju. Takže železná pec, machine block, jasný. A to všechno potřebuju pro začátek to železo. Takže my uděláme. Já udělám takovou menší dolovací akci. A já jsem tady nechal tu postel, no vidíte, uděláme si spavr. Postavil jsem to přesně tam, kde budu stavit moji pevnost skázy. Tak, svítí slunko, jistě. Já jsem to čekal. Takže, jsem si lopatu, necháme tady tohleto, torčky máme, jedno jablíčko na cestu. A pro jistotu ještě teda udělám, nebo ne. To se vůbec nevyplatí teď, když si o tom uvažuju. Tak. Ale jo, teď udělám ty vlastně. Vezmu si styky a udělám si ještě torčky, protože z toho dřevěného uhlí, nevím proč, já ho nemám rád, dřevěný uhlí. Tak, máme tady krásný udělaný baráček a tady někde byl ten sežup dolů. A tady je. Takže hrdině vcházíme do temnoty. Panebože, ono se to rozsvěcí, Creepse, ty tady rozsvěcíš, panebože. A kostlivci, ježišmarja, panebože, maminka, mein Gott. To mi pár přirozeně. Utíkej. Já jsem zapomněl na meč. Tak dobře, tak jdeme ještě udělat meč. Tak vezmeme si tady to a tady to a uděláme tuto. Kamenný meč smrdícího boha války, už se připadám jak king. Já se podívám na čas, jak to vidím, a už je to pěkně načasovaný, takže porazíme pár skeletonů, vylepíme tam, najdeme železo, já ho cejtím na... Opravdu já cejtím železo, tamhle je železo, o to mi nepovídejte. A tamhle další emeraldy! No to mi nekecejte. Kostlivci mi tady chání. Pane jo, au. Ty hajzle. Pojď, já ti ukážu, kde mám. Že tam to něco, nebudu to vyjmenovat. Tady je tma. Malej důl. Au, hele, ty do mě nestřílej. Nebo si tě podám. Do hlavy, ne. Tak. Rozsvítíme to tady celý. Ať to vidíme. To nadělení, no to je krásný. Železo na železný krumpáč a jedno, to je špatný. Tady byl ale druhý, doufám, že tam bude ještě. Je tady a dokonce na dnesky na bráno. Teda tady to bude brikový důl a já ho hnedka zneužiju a příštím díle nebudu dělat příští díl s těžením. Tohle budu dělat zase jako takový ty offscreenový těžící akce. A teď byl brutální lak. Opravdu, já si musím na to ještě podívat na to nastavení, ale to je hrozný. A tam máme uhlí. Tohle se nevytěží, to musím železným. Takže uhlíčko, pojď ke mně, miláčku. Sežeru to jeho maso, aby byl stejně silný jako on. To bylo jeho srdce, já to cítím. Já jsem sežeral jeho srdce a teď budu... Tady budu zombie. Teď se proměním na zombíka. Už je to tak. Je země mrtvola. Jestli tuhle hlášku neznáte, tak jste nehráli vůbec žádný strategický hry, ani jste nehráli. Pokud teda jste tady tu hlášku, pokud jste tuhle tu hlášku nikdy neslyšeli, tak si nemůžete říkat ani lolkaři. Protože tahle hláška je spjata s Warcraftem. Warcraft je spjatý s Dotou a Dota je spjata s lolkem. Takže komu se to nelíbí, ať mi píp, políbí. A to je všechno, ale tak natěžíme si tady to a půjdeme zpátky. Železa máme požehnaně 9 kousků, to je nábrd. A máme tady máme kopr ore. A tohle vyhodíme, já to nechci, nechutná mi to, nelíbí se mi to, fuj. Hele,
tady rovnou svítíme a máme tady, pánové a dámy. Teoreticky za to bych tady mohl napojit tu laboratoř a udělat tady geotermální elektrárnu zkázy. Ne, já pořád s tou továrnou zkázy, no. Já nevím, to je takový pěkný, no, když si to řeknete, tak se vlastně vracíte do takových těch dětských let, těch 12, 13 let, když si takhle zapnete ten Minecraft. Přece já teda Minecraft nebyl ve mých 12 letech, to v 12 letech to byla Dota, Warcrafty a všechno, ale no, jakože, když se na to podíváte, tak prostě si připomínáte to mládí. Prostě jo, tak takhle, netěžil jsem sice, ale těžil bych takhle jako malý. Určitě jo, určitě by mě to jako malýho bavilo. A určitě jste slyšeli, že se tak bavím o těch hrách, protože jste tak slyšeli, že Warcraft bude mít film. Kdo to slyšel, kdo to ví, tak to chválím. A má u mě takový nepatrný klusko. No nepatrný, spíš velký, ale to je jedno. A jako jestli si myslíte, že to po kokoně a bude to opravdu hrozný, tak to jste na omylu. Plno lidí totiž, jako, nejsem si jistý, jestli je to pravda, ale na natočení traileru k Mists of Pandaria ve World of Warcraftu byl zaplacen vlastně ten, jak se jmenuje, ten, co natáčel, ten režisér Cameron k natáčení Avatara. No a byl zaplacen, aby jim udělal trailer na World of Warcraft na Mists of Pandaria. Tím pádem vlastně ten trailer otvírá rovnou scénáře, jak by mohl vypadat film World of Warcraft. Protože když na ten trailer kouknete, tak opravdu tam je to krásně udělaný. A kdyby tyhle záběry použili, kdyby vlastně tohleto, takovouhle kvalitu využili, rozbil se mi krumpáč. To je špat. A sem, zombíku. Tady máš ránu za ránou. Dneska se nenajím tvýho masa. Jsem ti měl ukousnout ucho, nevím tak. Takže jak můžete vidět, tak určitě by se dalo využít na film, ale je lak. Teď čet jsem někde, že James Cameron opravdu to chtěl natáčet, ale nejsem si jistý teda. Opravdu si nejsem ještě jistý. Takže nedělám nějaký předčasný záběry, ale doufám, že jo. Že to byl opravdu, Avatar se mu povedl. To byl opravdu film, na který se dalo koukat. Přece jsem teda, když jsem to viděl poprvé, tak jo, to je ostrý. Po druhý, no pěkný, po třetí, no to už je takový ohraný. A po čtvrtý, když už mi to pouštělo asi 10 lidí ve škole, jsem si řekl, no tak na to seru. Vysoká. Tak ale jinak jako dobrý, jinak dobrý. U mě dobrý, jak se říká. U mě dobrý. Tak, jak můžete vidět, tak jsme si dneska zařídili teda nějaký ten malej baráček, nějakou tu základní surovinu, jakože železo. A jak můžete vidět, už tady koukám, že jo, tak tohle nás určitě čeká příště, už budu mít ty emeraldové pickaxe, což je něco mezi železným a diamantovým. A určitě už udělám nějaký ty stroje, jako jsou generátory, macinátory, extraktory, všechno to možný. Jinak teda já se s vámi dneska loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Odbírejte, komentujte, lajkujte. Prosím vás, pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike a napište mi, co se vám tam nelíbilo. Krucinál. Prosím vás, vidět je to... napište mi klidně i úplnou hovadinu, 5 slov, hele, to se mi nelíbilo, no to není 5 slov, ale to se mi nelíbilo, protože, a teď odpovíte, jednoduchý jako facka. No. A to je pro dnešek teda všechno, takže zakončím tou výrobou železného grumbáče a je na světě. Takže lidičky, čau čau.